Jak přesadit rosnatku? Nejprve opatrně vyndám rosnatku z květináčku, třeba pinzetou. Musím dát hlavně pozor na to, abych ji nepoškodil kořínky. Když je rostlina venku, opatrně odendám vrchní vrstvu starého substrátu. Poté již odumřelé listy ostříhám nůžkami těsně u jejího kmínku. Dále vezmu dříve připravenou rašelinu s křemenčitým pískem a dosypuji celý květináč až po jeho okraj. Ještě jeho povrch trochu umačkám, aby substrát nebyl tak nadýchaný. Pak ještě těsně před samotným přesazením nový substrát s vlhčím rozprašovačem. Znovu ho trochu udusám a vytvořím do něj dostatečně hlubokou díru pro kořínky. Poté vezmu rosnatku a zasadím ji i s kmínkem až po začínající zdravé listy. Ještě poslední úpěch a rostlina je přesazena.